Hokejisté Znojma v mezinárodní soutěži EBEL vydřeli důležité vítězství. V přímém přenosu televizní stanice Sport 5 jste mohli sledovat parádní duel v úžasné atmosféře, ve kterém Orly dovedl k vítězství nad týmem Vienna Capitals téměř vyprodaný zimní stadion. 4106 diváků se postaralo o nejvyšší hokejovou návštěvu ve Znojmě na utkání se standardním vstupným od 14. března 2007. Jako první se v zápase radovali už ve třetí minutě hosté, kteří dokázali přelstit defenzivu Orlů a Chris Foucault zavěsil pod horní tyčku. Domácím se ale povedl obrat, když dokázali využít dvě přesilovky. Nejprve se prosadil Branislav Rehuš a další početní výhodu zužitkoval jeho parťák z útoku Roman Tomas. Těsný náskok pak Orly drželi až do 57. minuty, kdy za brankou chyboval Podešva a Rafael Rotter poslal zápas do prodloužení. V něm gol nepadl a bitvu tak museli rozhodnout nájezdy. V nich Orly nedali soupeři šanci. V první sérii se trefil Roman Tomas a jeho gol potvrdil ještě v dalším nájezdu Ondřej Šedivý. Znojmo porazilo Vídeň 3-2 po nájezdech a čtyři kola před koncem základní části stále drží páté místo, které znamená přímý postup do play-off.